A nyní, dámy a pánové, dovolte, abych jako první přivítal hned tři hosty. Martu Jisovou, Viktorii Ruštovou a Tomáše Maštalíra. Dobrý večer. Dobrý večer. Srdečně vás vítám. Dobrý večer. A chtěl bych říct, to není náhoda, že tady máme tři hosty najednou, protože jsou to tři představitelé ze seriálu Vytoč svého agenta, který už jde na Prima Plus a teď půjde i na Prima TV jako. A vy tam vlastně všichni tři hrajete poměrně významný role. Já myslím, že tam všichni mají důležitý role. Tam. Všichni. No. Ale vy tam hrajete agenty a vy hrajete asistentku, že jo? Ano, já jsem asistentka. Moje. Jste asistentka moje. Jako Marty. Ano. No, tak to máte dobrý. Ano. Má, já jí to pořád říkám. No a pan Maštalí, no tak vy jste tady byl, to není tak dlouho. A vy tam jste agent jako? Agent. A já jsem to, taky agent. Taky agent, jo. My jsme agenti. To je na nás vidět no, poměrně no, ale jasně, ne. Ona je to vlastně verze slavného francouzského seriálu, který je celosvětově slavný a úspěšný. A zajímavé je v tom, že vlastně tam pak herci hrajou sami sebe, což si myslím, že je dost ošemetný. Ale to není váš případ. Je. No, my jsme právě z toho takhle vyklouzli chytře. No. Já, pro mě je to mnohem bezpečnější no, to rovina. Teda. Jako já, kdybych měl hrát sebe v seriálu, tak to znáte, že jo? Zejména pokud máte už, tak vy jste mladá, ještě vystudujete, že jo, teprve herectví. No, tak ono pak zjistíte, že lidi vás zařadí podle toho, co hrajete, tak jako lidsky do té kategorie, což třeba představitelé negativních rolí na tom ohromně prodělají. A vy to máte asi dobrý, vy hrajete i pozitivní role, ne? Ako kedy, aj. A někdy se z pozitivné vykluje negativná. No, tak u mě se nikdy nevyklubalo nic. Tam to bylo ložené. Tam to bylo ložený a hned se to... Já to měl dobrý u pražské galerky. Jo. Ty to brali jako, že jsem velvyslanec u filmu, no. Ale je pravda, že si myslím, že to zase na druhou stranu muselo být i herecky docela zábavný, ne? Tak je to po hereckém světě. Jo, to jo. Agenti. Samozřejmě je to jako určitá licence, je to jako no, nakopnutý, není to úplně tak, jako, jak my to známe, není to dokument. No. A samozřejmě právě tohleto, kdy člověk hraje vlastně pod svým jménem, jakože no. Sám sebe, ale přitom to není on. Přitom je to taková verze moje, taková, jako ve filmu. Jako verze scenaristická, no. Tak to, ale my jsme si to užili velice takhle spolu. Já jsem dávala Vicky poměrně slušný kartáč a moc mě to bavilo. Jo. Ten svět agentů ještě u nás je pořád takovej v rozpuku. To je pravda. No? Že vlastně ta předloha... Takhle, tady je všechno v rozpuku. Tady je všechno v rozpuku. Kromě toho, že my jsme tu malinko sešli, ale jinak ta země samozřejmě se spoustu věcí teprv dohání. Jo. Ale na tom našem seriálu je to jako vidět, protože vlastně tím, že je to ta francouzská verze, tak pracuje s tou realitou francouzskou, která si myslím, že je ještě na trošku jiný úrovni. Tady u nás je to přesně taková jako šufťárnička, všichni no ne, tak se ale... méně znají. No tak a zdálo se vám to nějaký jiný třeba než na Slovensku? Kde, v tom seriáli? No tak, jako ty agenturní poměry, myslím. Jako... Ten seriál je adaptovaný na naše dva trhy, na Česko a Slovensko. No, ale taky se to dělalo společně, že jo? Mm-hmm. Čo, jako Marta povedala, to se podle mě nedá těž zrovnávat. Ale k tým agentom ještě jedna z těch věcí, které robí agent, je, že vám trošku organizuje ten čas. Ne, to já nemám. No, to já to si nesnáši. Nevím představit, že by to robil někdo jiný okrem mě. To ne, to Ivanka do toho leze do zelí takhle, ale... Ne, ale agent, někdo to chce, já to nemůžu, že by mě organizoval často, ne. Ale jinak musím říct, už před mnoha lety na Slovensku, třeba tak, když přijel člověk jako herec, tak se o mě starali daleko líp než v Česku. Fakt? My máme opačnou zkušenost, ale... Ne, to je tím, že jste cizincem tady a já cizincem u vás. Asi. A dostal jsem asistentku na celý den, velmi pohlednou. Takže jsem zvažoval nějakou dlouhodobější spolupráci. A večer mi řekla... Večer se mě zeptala zcela u večeře, přátelsky a poklidně, já bych to řekl slovensky, ale já bych to zmrskal, jestli půjdu spát, anebo jestli se chci jít bavit.
to je servis. Tomu říkám slovenský servis. A já byl servis. Tak otřesený, že jsem se přeřekl, že chci jít spát. Ale bylo to všechno šarmantní, bylo to takový velkolepý, takový jako opravdu. A já jsem se vracel úplně smutnej do Česka, vždycky počkejte v šatně 9. A tady jsem měl se, a celý den byla se mnou a všechno vyřizovala. A bylo to ohromný, hrozně mě to bavilo tam být jenom. Točím málo na Slovensku. Měla bych to změnit. Ne, ale tam, to je ta československá výhoda, že tam je člověk takový trochu cizinec jako Slovák tady, ale vlastně není, no. Je doma, ale je to takový. Tak vy to máte zase lepší tady, ne? Mhm. Jo? Hej, ale my máme také aj na Slovensku také zvláštne asistentky. Môj kamarád, kolega mi raz hovoril, že stál na semaforoch na križovatke a taká nejaká asistentka pri ceste. Mal otvorené dvere, lebo bolo okná, bolo leto. On sa mu tak nahla, že čo ti môžem ponúknuť? On sa mu pozrel, že no tak ty povedz, že čo ponúkaš? Čokoľvek, povedz si, ja som v práci. No a vy jste studentka, že jo, kterou tady ano. Pan Maštalír učí, no tak to máte ideální na to, abyste si zlepšila všechny známky, ano. Když spolu vystupujete, že jo? Tak nevím, ještě jsme nemali vysvědčení, takže no, uvidíme na konci semestru. A vy jste v posledním ročníku? Ano. To je v pátém nebo který? V pátém. Čili příští rok už jste hotová herečka? To už je teď, můžu teda. To má zaujíma. No. Já bych jako její šéfka ráda řekla, že to už je hotový. Že je to hotový. A přihlídni k tomu, prosím tě, jo, u toho vysvětlí. Ale já myslím... Budeme mít ukončené studium. Budete mít ukončené studium. No tak já ho nikdy neukončil, i když jsem se hrozně snažil. Myslím Gimpl teda, jo. Ale nakonec jsem to dorval až do výsledku. Jako, no tak já myslím, že on je to hotový od narození, ale dá se trošku pomoct, no. Jo. Ale tak od příštího roku už vlastně budete vystudovaná, budete se teda zaobírat vážným profesním uplatněním. Tak to se vám hodí, ten seriál teď, ne? Je to příjemné. A oni to točili nějaký mladý režiseři, ne? Jeden Čech, jeden Slovák? Oba Slováci. Oba to je Slováci. Ale náhoda. Jo. A Jakub je Čech? Jakub Machal. Ježíš Maria, no jo, máš pravdu. Víš co, kde se... Nebo Moravák, takže ne, něco mezi pravdu. Tím. Ne, já jsem totiž... Ono úplně... se o Martě ví, že Slovákům leze do zadku. Ona ani ten Gimpl nedorvala, takže... Ale... Ale... Těba poplitlo, že má slovenskou manželku. Víte co, já jsem se přenesla úplně někam jinam a jak jsme tady mluvili s Braňou Holíčkem, tak jsem měla pocit, že nás vlastně režíroval. Takže já jsem... Braňo Holíček je Slovák, no, Braňo je ze Slovenska, ale... toho jsem zařadila jako pochází, k Blažkovi. No. Ale no, samozřejmě, Kuba Machala je Čech. Ano, no. Máš pravdu. No ne, tak... Nesepisujeme tu smlouvu radši. Ale jsou mladí, že jo? Mladí jsou. No, tak to je dobře, oni jsou potřeba mladí režiséři. No a vy tady máte dost příležitostí, jsem koukal. Já myslím, že to je tím, že jste takový mužný typ, protože my tyhle ty mužní si často bereme ze Slovenska, protože ty český herci, to je všechno do 170. Samej Přemet, samej Kotou, ale jako nejsou to chlapi a taky mají hlásky takový, jsou takový. Tady máme takový kočkodany jako. A když je potřeba chlap, tak si vezmeme Maštalíra, no. No nemáte takhle, tak vy si to nemůžete uvědomovat, ale já myslím, že to začíná už na těch hereckých školách, že tam vyberou tyhle ty kočkodany. Protože vybírají kočkodany. No, že no, no. Si myslím. No. No, závisí aj, že kto na ty príjimačky přijde. My jsme teraz akurát tento víkend boli na škole príjimačky. A záleží o tom, že či je z čeho vybrat. No. No ale on, když přijde vysoký, mohutný chlap, tak je pro ně takový neohrabaný proti tomu Mrňousovi či Pernýmu. Ten vejde saltem a ještě udělá pro vás a já nevím co. To, tenhle velký, takový. Myslím si, že tam bude něco takového, anebo ty komise mají averzi, že to je moc sexistický, když to je chlap. Ale oni je v rámci herectví jsou potřeba ty mužní typy. My tady máme málo. A vždycky i dřív, že jo, Vlado Miller a takový, to jsme brali ze Slovenska. Tak to máte dobrou pozici, to jsem chtěl říct. Uvidíme, to je takovej čas ten, ukáže. Takovej ten Slovák, co hraje všechny pravý Čechy, možný.
to je exkluzivní pozice. Jo, ale vlastně to tak je, to je pravda, no. No, ale tak ono to je kolik, 8 dílů, nebo kolik to má? 8. Tak jste si to trošku užili, teďko to půjde do televize, no tak já myslím, že to má tak v sobě docela velký příslip. On je to současně na Netflixu, ten... Ta francouzská verze, myslím. Bola, ale předtím, než by to začali robit, my zmizla. No, je to tak. Jo, oni zahlídli první díly a řekli, radši to stáhni. A vy jste to viděli? Koukali jste se na to? Když jsem se chtěl na to pozrít, už to tam nebylo. Tak to zmizelo. Tak to se mi taky tak stalo. Ale já jsem to třeba jako záměrně vlastně ani nechtěla, když už potom... jsme se domluvili, že tam, že tu roli budu hrát, tak jsem vlastně nechtěla vidět. No, to chápu, to bych se taky nedíval. Protože já hodně vsakuju ty věci do sebe, jo, a pak bych se toho vlastně těžko zbavovala. No, to zvlášť, kdyby se mi to třeba líbilo, což si myslím, že by se mi líbila, tak jsem si chtěla nechat prostor pro nějakou vlastní... chápu, to člověk jako, a nebo se bojí, teď to napodobuju, nebo právě, teď to tak dělá. Ale tak to je jedna pravda, druhá pravda je, že ty, co hrajou sami sebe, ty považuji skoro za odvážný. Mm. Protože to, že to chytnou, jakože to jsou oni, to je dost jako jistý. No to jo, ta hranice je tenounká. Ona i tak je jako deformovaná. Jo. A ještě dělat jako... Ale už si úplně umím představit, já jich tam měl nějaký nemravnosti nebo něco, tak pak mě budete vykládat, já vás viděl předevčírem. Že to, oni to člověku přisknou. No, třeba Táňa Pavhofová rieši v tom jednom dieli, že má problém s daňovým úradom. Ano. Ne, čo v skutočnosti nemá. A, takže ak by sa vám to páčilo, ako to hrá, nemusíte posielať peniaze na pomoc. Ona to naozaj v tomto prípade to iba hrá. No to ale hrá to ako Táňa Pavhofová. Počkejte, ale to má ohromnou tradici. Tady, když v komunismu byl seriál Muž na radnici a pan Buchvaldek hrál toho starostu, tak mu lidi psali dopisy, že potřebují byt a tohleto. A on vyprávěl na dabingu, že mu chodí také ty dopisy a my jsme se tak jako tomu smáli a on pak úplně vážně řekl, že to chodí vyřizovat. A že jich polovinu vyřídí. Takže to je bláznovství, který nekončí. To jako ono to jde dál. No a ještě také bláznost to bývá, že keď vlastně je záber na nějaké telefonné číslo, alebo má herec vytáčet číslo, tak nějaké číslo tam musí být. A každé číslo je vlastně už dnes existující. Hej? Takže keď nějaký asistent dá, daj tam moje číslo. Jo. Rychlo, potřebujem číslo, daj tam moje. Tak nadiktuje číslo, tak častokrát hovorí, ty vole, ty si nevíš představit. Mne celou noc zvonil telefon, chodili ráno, som mal 150 SMS-iek a stále mi někdo volá a oni to len zkoušají. Já to zdvihnu, prosím, tak to je. A zloží to. Úplně vidím toho chlapa, jak ta žena říká, co děláš. On říká, nic, já si jenom něco zkusím. No. Jo, je to jeho číslo. Nebo bere to, je to číslo. To je to a to každá drobnost může si hrát roli, ale ten přesah mezi herectvím a civilem je něčím nevyspytatelný, tak v tomhle ohledu vy jste na tom dobře. No, ale jinak já se na to těším, já myslím, že to bude zábavný. Teda minimálně pro herce. Minimálně pro herce a agenty teda. Ono agentů tady je hodně u vás taky, tady je hodně teďko už. My jsme přece jen jako o polku menší trh, takže... Vy to nepotřebujete, protože se znáte osobně ve směru. Ano, ano. Tady vždycky říkám, toho budete znát, on je taky Slovák. No tak tam ten trh je menší, ale jak říkám, ten servis, co jsem já zažil, byl vždycky výborný. A někdo mě říkal, že možná byl jenom pro mě, to by mě těšilo ještě víc. Co si dokážem představit, že nikdo jiný zo štábu nemá taký servis jako vy vtedy? Jako já? Mm-hmm. To jste mi udělali radost. No. Dobrý. Já tam zase jedu. Marta Jisová, Viktoria Jurištová, Tomáš Maštalír. Tady máte vody. A tam pak jsem taky vody.